Servus a vítejte. Přesně takhle vypadá pondělní ráno v každý práci. Ale co se týče naší práce, mluvil jsem tady jak plbec o masivní reklamní kampani. Ale uvědomil jsem si, že jsem lhal. Nebo nebylo to tak úplně přesný, protože masivní reklamní kampaň je za 60 mega. A já do toho vrazil, no řekněme, trošičku míň. Takže dneska to doufám dotáhnem do vítězního konce. A pokud ne, tak snad příští epizodě. Takže jdem se kouknout, co tady máme, vypovězení stopa... Co? Jo, toto pondělní ráno začíná fakt skvěle, ty vole. Dobrý, cesta, oslavujte s námi. Moment. Pojedete do Holandska každý měsíc travel. Knulí. Travel, OK, přivítají. Bla, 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 rakouský zdarma káva, zákusek, stačí si koupit jeden elektrický vyhřívanou přikrývku. Cesta do Lucemburska je zdarma. A zpátky se dostanu jak? OK, tak, Falcon Lines. Ty vole, už zase, vole. Nejlepší aerolinie, vole, to může napsat jenom... To je jedno, já to prostě nebudu řešit. Tak, Paříž, Londýn, jasný. Dobrý, tak, jdem se podívat teda. Tohle to necháme. Takže, tady jsme vydělali... Tisíc! Ty vole, vydělává to strašně! Tady už víc! Novida! Tak to, ono to bude nahoru. Já potřebuji něco z Chicaga. Na dnešek, hned teď. Pobočky. Chicago. Sunshine Air. Falcon Line. I'd like to know what other flights you have. Tak. Na dnes. Čtvrtek, úterý. Tyhle, to není možný. Chicago, Londýn. Ty kráso, 700 tisíc. Tak tohle kurva hned teď beru. 2 miliony, no tak to si piš, ty vole. To si piš, vole, sice to bude zítra, San Jose. Počkat, nejdřív to tam šoupnem. Nejdřív do prčic. Tak dáme to teda semhle, sice tady ty vole bude prosto jako kráva, ale dva... Já se na ty dva nedostanu. Mrdat, vole. Ne, je mi to fuk, tak. Jdem teda zavolat do San Jose, naštěstí teda borcí. Tak, San Jose, zpátky zase do Chicaga. Za 330, taky šušně si nechte, ty vole. Buenos Aires, 500 000, to je pořád málo. 400 do Houstonu. Hej, já potřebuji ale někam, ty vole, kde... Počkat, co to Buenos Aires za 500 000? Mám tady Buenos, nemám tady Buenos, vole. Prdele. No nic, tak to udělám jinak. San Jose, New York. 100 000 jenom. A to je na čtvrtek ještě, tak to nic. Houston, Mexiko. Počkat, tady zatím vede tohle. Zatím vede do Houstonu. Buenos Aires. Nebo zase zpátky do Chicaga. Dáme to... No to je jedno, dáme to sem. A já tady mám... Vzal jsem teda, že jo? Přesně tak, ty vole, já jsem to fakt vzal do Houstonu. Já jsem borec. Já jsem fakt, no, ne, že bych se tady chválil za to, že jsem fakt vybral správný charter, ale... Sunshine Air. Falcon Line. I'd like to know what other flights you have. Nevěděl jsem, že Houston je nějaký, že je tady pobočka, ale vyšlo to. Do Miami, ty vole, jedem do Vancouveru. Za 200 tisíc, jasný, jedem do venku. Počkat, to je na čtvrtek až. To je až na čtvrtek, já tu... Bye. Nazdar. Tak nic. Takže, jak jsme na tom? To by šlo. No, zkusíme to nechat na zítra. Já teda ještě vlítnu do reklamní agentury, dáme si... Ty vole, nebo že bych si měl šetřit na těch 60 mega. OK, teď ale ty vole máš... Ty vole, to jsou kreténi. Jak to, že tam ještě nejsou od 12 super otevřeno? Tak jdeme dovnitř.
Jdeme dovnitř a pojď. How's my still room for improvement? Out of 1000 only a few know Falcon Lines. Okay, tak to zkusíme takhle. I need takhle. A big advert. You've come some. Ty vole. No tak to nemám 60 milionů. Hele, dáme. Just some leaflets. No problem. Can I Dej tam letáky. Nice to A uvidíme, jak to bude zítra. Uvidíme, jak to bude zítra. Podíváme se na nějaký lety tady. 65, ty vole, hovno, moment. Londýn, ty vole, to je zase do prdele. Takhle nepoletím. Teda, tady to nebudu brát, vole, někam do Riádu, ty vole. To mi je k hovnu, tohleto. Já se potřebuju, já ty letadla potřebuju mít ekonomicky vytížený, a ne, ty vole, takovouhle srágoru. Tak, na dnešek. Já tam mám vlastně, počkat, ne, 104, 25, 100, 120, tyve, tady je hovno, já na to mrdám, já jdu domů, vole, to nemá cenu. Moment, počkat, zkusíme ještě něco se podívat, zkusíme se ještě podívat na něco, jestli třeba náhodou, kdo ví, třeba tam bude nějaký krátký let na dnešek, když tam není většinou na dnešek. A no, tak ale jako můžu mít štěstí, že jo, do čtvrtka, počkat, čtvrtek, Chicago, tyhle to, jako za 220, ti do prdele, tyhle taky šušně, vole, venku, Vancouver, a já jsem nevzal do Vancouveru, počkat, na úterý, jo, to je na úterý, do prčic, do středy, Vancouver, Chicago, co tam bylo, ten Houston, Vancouver, ne? Wow, na úterý. No, to by mohl být 1 200 000, ty kráso, Chicago, Londýn, na úterý. Beru. Štěstí přeodvážným. A někdy se taky pomrdá na stop. Dobrý, 12 000. Ale mrdat, vole, já to prostě... To je pořád žádná volná bra... Jděte do prdele, vy kreteň! Ty vole, neserte mi. Moment. Tak já to musím dát teda takhle. Jo, tady už je volná brána. Super! Tak, Londýn. Ty kráso, a teď se bude, ty vole, zítra se budou vybírat. Počkat, tak, jdeme domů, koukneme na to. Počkat, ne. I když jo, necháme si trošku našetřit, dáme tam za těch 5 milionů. I když... Ale jdeme na to, serem na to, ať se prachy, ty vole, potřebuju 28, 24, 25, 29. No, jako pořád to je hodně dobrý, nebo pořád to je takový jako vyrovnaný, jak to tady vypadá. 1200, hej, ale jde nahoru, tady už jsou, jo, tady se to ještě neví, no, nevadí. Počkat, 100, cože, cena letenek 100, jak to, že je tady 100? Pytle, vole. Když jsem tam dal 120, nesrte. No, nevadí, seru na to, tak třeba budou mít nějaký akce, to je fuk. Tak, každý má rád akce, že jo, takže tady to nechci, tak. Takže, Londýn. Z Londýna na zítra potřebuju něco. Potřebuju něco lukrativního, výhodného, jak svině na zítra. Nope, tady, Londýn, Atény. 60, jděte do New York, Londýn, 200 000, Londýn, Paříž. Proč bych si bral něco takového, když mám jedno letadlo jenom mezi Londýnem a Paříží? Chtěl jsem říct mezi Londýní a Pařížem, ale to je fuk. Tak, jak to? Hej, tyhle, tady je úplný kulový z New Yorku. Z New Yorku na... To by šlo. Podíváme se teda ještě sem. Já to zkusím teda co nejdřív nějakým způsobem. Dáme tam za ty 4 miliony. Dáme tam za těch 5 milionů. Já nevím, ale jak jsou na tom na dnešek, ty ve 200 nic. Nic, tyhle to je taky dobrý, ale nic.
No nic, takže tady hovno. Tak, jdem se podívat, jestli nemá něco pobočka v New Yorku, nějaký let z Evropy do New Yorku přímo, aby jsme to trošku vyvážili a zítra. Ale já stejně potřebuji něco na zítra. Protože, počkat. No jasný. Já se, ty vole, uni, počkat. Takže jdem si zavolat někam. Takže za první pobočky New York, ten tam je určitě. Co? Já jsem idiot. Já, pardon, ale já jsem vážně. Ty vole, neserte mi. Co to tady je zase? Nejlepší, jasný. Dobrý, tak. Jak to udělám, ale to tady je. 50, 200, na, to je v pohodě. Tohle je v pohodě, ale já se zkusím podívat tady. Jo, Chicago, New York, tam bude určitě něco. Pobočky, Los Angeles, dej to tam. Kingston, do New Yorku. Do New Yorku něco. 200. Hele, takhle, jenom abyste si neříkali, že pořád koukám jenom na prachy. Nebo na prémii. Je to proto, že prostě chci rozjet letákovou reklamní kampaň jako svině, kterou nikdy nikdo nikde nerozjel. Miami, tak jdem se podívat. Miami, New York, Miami, do prdele. Já nepotřebuji z New Yorku do Miami, já potřebuju do New Yorku, ty vole. Beru, Mexiko, Miami, beru. Miami, Mexiko, ty vole, Miami, Reykjavík, na čtvrtek. Ty vole, proč to nemůže být? Beru, to je fuk, New York, 600. Tak, rozjedem tady fakt. Falcon, ne, to jsem Falcon nechtěl. I'd like to. I když, mohl bych mít Koda New York. Koda New York! Je to, myslím, can že jo. Some... Nic, nechci dál. Co tady máme ještě? Vancouver, Chicago, Vancouver, Reykjavík. Reykjavík, Vancouver. Tak, počkat, Kingston. No, uvidíme. Zkusíme to teda tady zatím nějakým způsobem naplánovat. Tak, Mexiko, Miami. Typy. To jsem ale asi úplně nechtěl takhle, ty vole. A. Ačka, takže z Londýna na čtvrtek. Ale 112 tisíc, to je v pohodě. Tady sice ty 200 tisíc Počkat, Londýn, Mexiko. Potřebuji Mexiko! Zavolej do Mexika, vole. Zavolej do Mexika. Počkat, ale na kdy to je? Na zítra, že jo? Na středu, Londýn, Mexiko. Přesně tak. Zavolej do Mexika, jestli nemáš pobočku v Mexiku, tak seš pěkně v prdeli. Nemá do pytle. No nic, jdem zkusit něco najít tady. Zkusíme mít štěstí. Hele, ona už je otevřená, jasný. Jo, šoupneme tam za těch 5 milionů. Londýn. Na středu. Tady něco. Londýn, Atény. To není úplně tak, jako to, co bych si představoval. Ještě 66 tisíc, ty vole. Riad Londýn. Teď, když to nepotřebuju, ty vole. No nic, mrdat. Jdem se podívat teda ještě semhle. Třeba, jak říkám, třeba budu mít štěstí. Na zítra Londýn, Mexiko. Nebo Londýn, Amerika. To je fuk. Nějakým způsobem, aby to nebyl přelet, ty vole, takovýhle jako kráva, vole. Tak. Londýn, tak to je hovno. Na dnes. Piči. Tak zkusíme, anebo zkusíme zavolat. Hele, kámo. Tak, ale jak já to udělám? OK, mám, ne, já nechci k, OK, jdeme teda k sobě zatím a jdem schánět přelet mezi, počkat. Jdem schánět přelet mezi Londýnem a, nebo mezi Evropou a Amerikou. Tak, nějakých 8 tisíc, ty pičo, na středu. OK, tak jdem na to, musím mít štěstí. Takže pobočky,
Amsterdam, Chicago, tady. San Jose, Madrid, Chicago. Ty vole, tak to je úžasno velkolepý. 80. Beru. Tak. Denver. Denver. 350 jsem tady někde viděl. Nechci, protože na zítra to nestihnu, tam budu mít přelet. Jasný. Tak, zkusíme ještě Los Angeles. Ačka, tak jsme na tom. Tyva, tady prostě žádnej... Sunshine. Full. I'd like to... Zkusíme... Ty kráso. Hej, 600, tyva, tak ale to nemám... Počkat, nula, ne. Tyva, to je na hovno, vole. Ne, díky. Tak, ale já třeba zkusíme Hongkong. Tady budou like určitě what... tyva dobrý charter jako prase. Spletl jsem se... Sunshine, tady. Falcon. Budem prostě zkoušet. Like know... 300... Hej, tyva, 500, jenže to je tyva taky na hovno, vole. Na pátek. Tyva, tam mám ale... Prdale. Počkat, pátek. Malé Riad. A Riad. Ačkat, zkusíme tady. Pert, malé, malé Riad. Can I do... Ne, díky. Počkat, Riad tam je taky, že jo? Není, nevadí. Zkusíme tady Mnichov. Like to... Tak, 400, bla. Can prostě do... nic. Tak, kašlu na to. Já musím tady vyplnit. Co? A kurva. Do pr... No tak to je super, ty vole. Tak to je fakt super, ty vole. Do pí... Hej, vole, jak je to možný, ty vole? Do píči. 60. To si děláš prdel, ty vole. Tak já kur... Já se poseru, vole. Já se fakt poseru, vole, do prdele. Tady ještě utrať... Jděte do hajzlu, vole. Tak to radši zaplatím. Ještě je blbost, vole, že jo? Tyve, z Madridu do Chicaga, tyve, jak to tady, jak je možný? Ečka, tak to dáme tady, 8, no, tak jo, no, vole. Hold, prostě se to pomr... Počkat, ale ty vole, já pořád můžu mít štěstí. Ale hovno, pořád můžu mít štěstí na zítra. Akorát mi sere, vole, že tam prostě není to Mexiko, ty vole. Ečka, zkusíme, počkat, od... Vodka tě jdu. To bych chtělo. Ty vole, asi Paříž zkusíme, no. Paříž, New York. Na středu. Zkusíme to vzít. Ty vole, 500, ale tam je milion postih, kurva, do píče, jestli to nevyjde. Ale jo, to určitě vyjde. Určitě to vyjde. Jestli ne, tak se půjdu pověsit, vole. Yes! Já jsem borec! 3420 32. Takže místo minus 200 tisíc, ne, minus 190, nebo místo minus 190, máme tady jenom nějakých, ty vole, ani ne 40 tisíc ztrátu, ty vole. Ani ne 40 tisíc ztrátu. Tady ten let je teda úplně na píču, ale... Mrdat, vole, to je fuk. Tak, a teďkon, počkat, Londýn, Paříž. Dobrý, New York, Mexiko. Já nemám ani New York, ani Mexiko. Prdele, počkat. Miami, New York, to by možná mohlo být na čtvrtek. Madrid, Londýn. A Chicago, Kodaň. Tak, počkat. Teď se to začíná teprve vyvíjet. Tak, Mexiko, New York, Mexiko. Já tam nemám ale vůbec nic, že ne. Nebo žádnou pobočku ani Mexiko, ani New York, vole. Tak ty vole... Hlavně, že máte ty vole malé Antanavara, Vivio, nebo co to, jak se to jmenuje, ty vole, něco z Madagaskaru, ty vole, Lima, Dublin, beru Dublin, Limu, 64 tisíc, naserte si. Tak,
Hej, ty kreténe, červený vole, co jsi tam šel, ty... Ty hajzle, no nic, sedu na tebe, tak. Hele, já... Nejsem si úplně jistý, jestli... How's my life? Still room for improvement. Dobrý. Out of thousand, tak, only hele. A few know. I need... You've got some. Dej všechno, ne, počkat. OK, zkusíme to takhle, ne? I... You've got some. Could you get... Takhle. Ty vole, já už jsem... I... Some. Tak, dokin. Radio. Can I help you? 290. I... You... Some. Ty vole. I need... You've got okay, some. OK, a ještě pár letáků. Just... Can I help... Dobrý, aneb, jak vyhodit... Skoro 6 milionů z okna. Nice no to... nic. Jdeme. Já teda se podívám ještě na svůj letový plán, nebo na letový plán Potsdamu. Tak, Mexiko, ty vole, Mexiko, New York, vole. To tam nemám, takže to tam asi nedám, těch 32. Miami, New York. Počkat, takže Miami, New York na čtvrtek. Miami, New York na čtvrtek, tak pojď. Kde je to Miami? Tady je to Miami, to si píš. Miami, New York. Obráceně! No tak, zítra je taky den, mrdat. Tak nic, jdem to, zkusíme to zítra. Uvidíme, kolik mi přineslo. Ty kráso! Kolik jsem měl? 28? 8%! No nic, jdeme na to. Pokračovat, ne, opustit. Jasný. Tak, já si... Vy... To si děláš, prdel. To si děláš... Hej, kámo. To si děláš, prdel, ty pičo. Jakej ču... Ty vás to poseru, já se to fakt poseru, vole. Hej. This is a private room. Go away, now. Něco pro tebe mám, blbečku? No, thanks. Co s tím mám teda udělat? Tyve, to jsou kundy. No nic, tak tady budu jen tak přiblble stát. Ne. Budu tady jen tak stát a přiblble se usmívat. Počkat, já se zkusím podívat. Počkat, zastavíme to. Notebook za 10 000. Ty kráso. Takže do kanclu nemůžu. Jediný, co můžu, tak je... Koupit si notebook a tam něco udělat na tom notebooku. Jenže já tam stejně, já bych potřeboval... CO?! Víte co, běžte do prdele. Běžte do prdele, vy zasraní čuráci, vole, já vás zabiju, vole, nevím, co mám dělat s tím uhlím, vole. Ečka, tyjo, zkusíme. 11, OK, tak budem zase chvilku jen tak stát a přibude se usmívat. Tak, dáme něco. Aspoň trošku do reklamy zase něco. Tak, pojď sem, kámo. Zkusíme to nějakým způsobem udat. Jasný. That's very nice of you. Thank you. Unfortunately, I don't need any. OK, takže tady tomu to nedám. Teď komu bych to mohl dát, ty vole? Do muzea? To je blbost, ne? Je to trošku idiotický, vole. Hej, vy jste kundy, ty vole, vy jste takový do banky, to taky asi ne. Vidím, co mě napadá sem. No, uvidíme. Uvidíme. Čus. What do you want to do with that? Nic. Tak, co je tady? To je ten prodejce letadel. Tady je ten high-tech. To ten jak nic nedá, vole, tak já vůbec nevím, co s tím uhlím. Hajzlové zasraný. No tak jdeme domů. No, thank you. I don't like that. But I appreciate your offer. Super, cení si mý nabídky. Hele, takže, jediná věc, co můžu udělat je, že si zajdu sem. Tak, sráči, ty, já se fakt budu muset podívat na ten návod.
Tak ale kde seš, kámo? Jo, dobrý, já se budu muset fakt podívat na ten návod a zjistit, co s tím uhlím. Hele, dej tam, něco tam dej. Tak, dáme to... Dáme tohleto. A... Tohleto. Tak, super. Bylo mi potěšením. Díky, měj se a čus. Jaký píča, vole, mi vyhodil do vzduchu kancelář, ty vole, takže nemůžu ani nic udělat, vole, jo, nemá to cenu, vole, nasrat, jako nebudu si kupovat, ty vole, takovýhle píčoviny. Tak, super 37, ty vole, oni mě dohání, ty vole, já potřebuji fakt prachy, ty vole. Takže, za prvý, zasraný šmejdi, ty vole, Londýn, Madrid, vole, tak to asi neudělám, Chicago, Kodaň. Takže, na zítra potřebuju, počka, tohle nechci, vole, tak, to jsem jenom využil, jak je, no, tak to taky nezjistím. 1400, ty vole, začíná se to vyplácet. Začíná se to, kurva, hodně vyplácet, ty vole. No, kurva, hodně asi ne, ale... Jo, to bude dobrý, to bude dobrý. Tak, takže tady, mezi Madrid, Londýn, to by šlo na dnešek ještě. To asi nedám. Takže, už jen 18, jasný, aukce Dublin, nezájem, Falcon Line, super. Tak. Jdem teda se podívat na Madrid, Madrid. Ty vole, oni nemají Madrid, vole. Tak nic, tak jdem Chicago, že jo. Jasný, Chicago, Caracas, na dnešek ale bych potřeboval. Ty vole, na neděli, prdel, jo, to je z Caracasu do Chicago. Ha, ha, ha. Tady, ty vole, do Reykjavíku na pátek obojí, ale ty vole. No, teď jo, já to potřebuju. Že jo? Že jo? Já se radši podívám, protože nejsem... Chicago, New York. Tyhle, tohle není dobrý. To vypadá... Čekaj, jak to vypadá? Reykjavík. Ale jo, to bude ono. To bude ono. Takže, vezmem to. Pobočky. Chicago. Ale tohle má víc, takže jdeme na to. Šoupnem to tam. Já teda doufám, že to vyjde, ty vole, protože jestli ne... Dobrý, 17 tisíc, paráda. Takže já myslím, že... Počkat, z New Yorku potřebuju něco. Něco z Ameriky. Takže... do prdele to nechci. Tak, počkat, ale na nějaký... Do prčic, ty vole, vlítni tam zpátky, kurva. A potřebuju to na sobotu. Takže, na sobotu... Na sobotu z Ameriky kamkoliv, nebo prostě něco v Americe. Tak, zkusíme Chicago. Ty vole, 500, Caracas, ty vole, ale zase přelet jako prase bude, ty vole. To nic, tak, zkusíme Denver. Ty vole, zase nic, jako 200 tisíc, dobrý, ale ty vole, když můžu mít, počkat, Hong Kong, host tady. Zkusíme tady. Ty vole, tady... Los Angeles, tam budou určitě lukrativní hovno. Miami, to je určitě lukrativní. Hej, ty vás jsem tady neměl přes 200, nebo přes 300 tisíc, ty vole, to není možný. Tak, zkusíme, San Jose. Zkusíme Vancouver. Zkusíme... Ty kráso, Vancouver, Honolulu. Wow. Na kdy? Na sobotu. To by šlo. Na sobotu. Co kdybych to zkusil z Reykjavíku? To si píš. Reykjavík, Vancouver, Vancouver, Honolulu. Berem. Tak. Oh, fuck. To není dobrý. To jsem asi úplně neudělal dobře. Parádně jsem to udělal, počkat. No jasný, tak to nevíde, počkat, tak to vyjde takhle. Super, takže New York Reykjavík na sobotu a Reykjavík Kodaň. Já tam mám Kodaň, že jo? Že ano, tak pojď, najdem to. No tak, Kodaň, to si píš. No, počkat, jak to tam bylo, já jsem úplně idiot.
Takže na zítra Reykjavík Kodaň, to znamená odtamtud někam pryč. Tak a New York, potřebuji Reykjavík New York, nebo New York Reykjavík, teď zase jsem úplně zblblej, no nevadí. Nevadí, to zvládnem, tak Reykjavík, Káhira, Chicago, to ty vole na neděli, je to na neděli nebo to není na neděli? Protože pokud to je na neděli, tak bych mohl vzít ten let? Bylo to na neděli, tyve, kdybych nebyl úplný idiot, bylo to na sobotu, aha, tak nic. A já hlavně potřebuji z Ameriky do... Jsem idiot. No nic, sedu na to, máme Honolulu pobočku. Hej kurva ty vole, dělejte s tím něco ty vole. Tak, vezmem to tady. Hele kámo. Aerolinie. Do kina. Tady. Do novin. Třeba, to je fuk. A... Dáme tam šoty. Tak, pověz aerolinní. 250. Can I help? I'd like ty vole, já jsem some. To ale už, já jsem idiot, no nic, to je fuk, nevadí, tak a teďkon šoty v rozhlase, not bad. Out of thousands, quite a few, no. Potřeboval bych some. Tady velkou pověst, teda velkou 870 berem, a tady, linky okay. I'd like to put some. Ale to jsem, to prdele, no nic, okay. Tak to tam šoupni, okay. What? Some. A co tam šoupnem? Na co mi zbývá? Jasný. Can I help you? Super. Máme 14 000. Počkat. Tak, 10 000. Jasný. Tady. Okay. Some leaflets. Tak to nedám, takže dáme tady letáky. How's my not bad. Out of thousands, quite a few. I'd like some. A dáme tady. Can I help you with anything? Just can I help you? Tak. How's my line? Not bad. Out of thousands. Okay. No, zkusíme to. Jdeme domů. Teď už tady asi nic nevymyslím. Možná, že i když ty vole, no, uvidíme. Jdeme se podívat, jak to tady vypadá. Tady bych mohl dát. Jo, to je ten minus 7. Do prdele, já budu zítra v minusu. Kurva drát. No, dobrý. 40%. Pořád ještě nic, ty vole. Opustit, jasný, asi jdeme domů, protože tady nic nevymyslím. New York, Reykjavík. Nebo na sobotu z Ameriky do Reykjavíku. Jdem to zkusit napsat. Počkat, dneska je pátek, to znamená, že mám poslední den, kdy můžu, počkat, to nebude, počkat, z Ameriky, že jo, 400 na sobotu, tak to mi je k ničemu, ale dobrý, 400 tisíc, počkat, ty, jak bych to asi nedám z Ameriky, No nic, jdem se podívat ještě na další, jak vypadají tyhle lety. 13 stovek. Hej, začínám se zvedat. Tak. Uhni. Už jsi to doprohlížela, ne? Dobrý. Ale tak tam lítni ty vole, když už odešla. Tak. 300 New York Londýn na pondělí. Londýn. Hele, 400 to beru. Tak, jak to máme tady? Je tam na zítra. Nechoď tam. Máš štěstí. Ty vole. On se jde podívat, jak jsme na tom. Koho to zajímá? 130, 123, počkat, dnes. Sobota, Miami, Caracas. To bych mohl zkusit, ty vole. Miami Caracas, za prvý 139, není zase tak špatný. A já to vezmu. A navíc Miami máme pobočku, což je super. Tak, poléz, kámo. Mimochodem, nebo takhle, nechám si ještě tady to žhavý uhlí, nebo spíš uhlí jenom. Nevím teda, komu ho mám dát nebo nedat, ale to zjistíme. Tak.
Já jsem i... Vždyť to nebylo... Do prdele. No, 55 tisíc není... Počkat, Miami Caracas. Aha, tak nic. Nic jsem neřekl, nic jsem neudělal. No nic, tak jsem idiot, vole, pardon, omlouvám se za to, ty vole, počkat. Aha, super, nevadí. Ty vole, ještě, že tady jde 55 tisíc jenom, ty vole, fuj. Dobrý, tak to je v pohodě. Tak, ale potřebuju, ty vole, ty vole, 66, ale jo, to bude v pohodě. To bude v pohodě, tak. Zatím to necháme takhle, protože tohle asi už nic nenajdu. I když zkusíme si třeba něco, už se nezměnilo. Jak jste na tom, chlapi, jak jste na tom v Reykjavíku? Pořád stejně. No nic, tak zkusíme Kyjev. Jak jsou na tom tady? Kyjev Dakar. Na sobotu do středy. Za 50 tisíc si to strčte někam, ty vole. Jak jsou na tom Los Angeles? Počkat, co kdybych tam dal? 400, no tak to dílo háje, počkat, na pondělí. Já to mám do New Yorku, že jo? Zkusíme tady Chicago. Reykjavík Chicago. Ale já potřebuju obráceně. Nebo ne? Na sobotu. Počkat, Reykjavík Chicago. Tak moment. Moment. No to říkám, ty vole, že to potřebuji obráceně, ty vole, nejsem takový idiot. Počkat, do New Yorku něco. Něco do New Yorku. Tohle ne, ale do prdele, já jsem chtěl zavolat, zatelefonovat někam tady. Tak, pobočky, Chicago. Vidíme tady někde New York. Nevidíme tady někde New York, nevadí. Vezmeme Denver. Los Angeles. Ty vole, za 300. Za 20, jdi do prdele. Tak, co tady zkusíme? Houston, jo, berem. Neberem. Ne, já jsem řekl, já potřebuju, ty vole, hej, ty vole, tady je tisíce, ty vole, miliony skoro letů, ty vole, do Reykjavíku, ne. Z Reykjavíku do Ameriky, ty vole. Tisíce charterů, ty vole. Los Angeles Caracas na pondělí. A mrdá, vole, já to seru, já tady prostě nic nenajdu. Počkat, já musím ještě zkusit, ty vole, mám jenom 90 tisíc, ty vole. Jak já, ty vole, co tam mám koupit, ty vole, pojď sem, dělej, šup ho tam. Tak, kámo. Ale, vylepšil pověc, nechci, ale do prči to se... Tak, dáme tam letáky, jasný. A do kina mě nedostaneš, tak reklamní šoty v rozhlase, ale, tak jo, do kin, ne, rozhlas, jasný, a zkusíme ještě tady velkou nějakou, 93, dej tam zahodat, takhle, a dáme to ještě takhle, a ještě tam dáme letáčky, tak, super, dobrý, jdeme domů. Já už tady nic nemyslím. Počkat, já bych se... Ne, jdu domů, seru na to. Ty vole zase... Ty vole, jak mám z 25, ty vole, zlepšit image, kurva. Jak mám z 25 tisíc, vole, zlepšit image, ty vole. Když tady nemám žádný skurvený lety, ty vole, do... 300, 500... Ty vole, na zítra něco potřebuju, ty vole, z Honolulu. Z Honolulu! Honolulu, počkat, zkusíme tady nějaký dobrý let, ty vole, na zítra. Dublin, Chicago, ty vole, tam je prdele, tak zkusíme. Ty vole, 500 do Londýna. Na neděli. 500 000, beru. Tak, zkusíme tady. Nevím, 300, kolik to bylo tady, do středy, Reykjavík. Ty vole, teď se tam objeví, ty vole, No nic, seru na to. Tak, zkusíme Los Angeles. Honolulu. To je ono. To je ono! 60, děláš si prdel. Ale já to vezmu kvůli samozřejmě nákladům, že jo? Tak. Počkat. Jo, dobrý. Honolulu, Los Angeles. Já jsem to asi posral.
Los Angeles a Chicago, Londýn. To by neměl být problém. To by neměl být problém. 49380. Ha, ha, ha. Takže z Londýna do New Yorku. Potřebuji na pondělí z Londýna do New Yorku. Potřebuji na pondělí z Hej, děláte si prdel ze mě. Dobrý. Tak, potřebuji na pondělí z Londýna do New Yorku. Hej, kurva, už se někdo vzal aukci, ty vole, na New York, vy kreténi. Ne. Ne, prostě ne, vole. No nic, tak to vezmem, co jsem tam chtěl vůbec, ty vole, do píči. Tak, co jsem tam chtěl, tady. OK, Londýn, New York. A nebo Los Angeles. Los Angeles, Chicago, tak to bych mohl mít štěstí, ty vole, na neděli. Protože mám obě pobočky. Takže Los Angeles, Chicago na neděli, to znamená na zítra. Los Angeles, ty vole, tak to ne. To ne, tak ještě tady. Los Angeles, ty do prdele. Ty vole, všechno úplně na druhou stranu do Caracas. Wow. Ale to je na neděli. To je hodně v prdeli, protože ty vole, to je na zítra. Tak to pitli vole, to je pitli vole, do prčic. Tak to nic vole, tak to nic, to nedám, bohužel, nevadí, jdeme domů. Počkat, jo dobrý, jdeme domů, tady už nic nevymyslím. Aspoň vyděláme pár peněz. Ty vole, 800 tisíc ty vole, 41, to si děláš prdel. Good morning. There's been a sabotage. Employees were talked into going on. I have irrefutable proof that, at least not if you pay a fine to Honey Airlines. You agree? That's good. But I'm warning you, don't ever try anything like that again. Cože? And on to the according to jako co to? Until now, let's start with Sunshine Airlines. I think you're playing and okay, that's it. Thank you for your time. Co to je za No nic, mrdá to vole. Nevím jestli na dnešek, na zítra teda Londýn, New York. Zkusíme teda něco najít a zkusíme teda konečně vyběhnout ven z kanceláře, protože ne vždycky je to ta ty vole, riad Londýn, New York. Londýn, New York. Je to ono? Ale i kdyby ne, tak co, vole, seru na to. Tak, jdem se podívat, jo, tady ale bude úplný hovno, protože, nebo hovno, mě to bude k hovnu, protože já co potřebuji na dnešek, ty vole, nic. Nic nepotřebuji na dnešek, takže kámo, vypadni. 244, no jasný, na dnešek, tak. Ty vole, 700 tisíc, ty vole, Tunis, Nairobi, kurva, píči. Tak, ty vole, to mě mrzí, ale bohužel, ty vole, tohle si nemůžu dovolit, i když... Ale hovno, ne, nebudu to brát ani druhým, i když ty vole, nebyl by to špatný nápad ty vole vzít to těm druhým, protože takový jako dobrý strategický tah, když to nevyužiju, tak podíváme se, co tady teda máme, vypovězení, jasný, honey, dědohá je, tak. Takže, ty vole, já nejsem úplný idiot. Paráda. Jdeme domů, mrdám na to. Čus. No konečně. Tak, opustit 42. Ty, já to prostě musím dát teďkonc. Tak, moment. Teď nastává okamžik pravdy. Nebo možná, že ne okamžik pravdy, ale uložit hru. OK. Tak, a zkusíme teďko něco. I když, ty ve kolik tam mám? 41. No, to je jedno. Takže, z Londýna, něco do prdele, něco z Londýna na dnešek. Něco z Londýna na dnešek, to by nemuselo být tak jako těžký najít. Londýn, Londýn a ten. To je až na zítra a beru.
Pokud teda samozřejmě nenajdu nic lepšího tady, třeba Londýn, kamkoliv, za se smluvní pokutou 0 a s prémií třeba 4 miliony. To nestihnu. Na dnešek, ty ve 272 tisíc do Kyjeva. 35, 115, Amsterdam. Tak zkusíme tohle, jako 272 tisíc, to není vůbec marný. Tak, zkusíme se podívat ještě tady, jestli tam někdo něco nevzal a nepřidali tam nový. A pak to hned naplánujem a kouknem, tyvo, ty jsou fakt jako na sebe jak psi. Londýn, Káhira, ne, tady nic není, tak budem telefonovat. Počkat, já bych ale mohl zkusit, moment, jdem se podívat, jak jsme na tom tady. Tak, 1400, 1400, 1400, už 1500, už se zvedám, ty vole, no super, tak to je úžasný. Londýn, super, Londýn, Atény, beru. Tak, to vypadá, 250 tisíc skoro, 17 a 188, super. Tak, paráda. Takže z Atén. Máme něco z Atén na zítra? Jo, to bude určitě, že jo? To bude určitě, jasný. To si píš, tam ta pobočka je, jestli teda se správně pamatuju. Jo, už jsem myslel, že jsem úplně idiot. Tak dobrý, nevadí. Tak, na zítra, to je přesně úterý, tak. To ne, tohleto, nebo tohleto. Do Moskvy. Jo, to tam šoupnem. Hele, 111 tisíc, tak. Teďko samozřejmě Moskva, tu tam taky máme, Moskva-Londýn, na úterý, to by šlo za 105 tisíc, tak já teda doufám, že to nebude tak, jak si myslím, že by to, a kurva, ne, počkej, to jsem nech... tady to jsem chtěl, vole, tak, to si píš, tak, 68, 85, ty vole, nějaký ale malý, strašně malý cifry, ty vole, tam naskakujou, kurva. Já potřebuji nějaký, ty vole, prostě, počkat, kde, ne, do prdele, vlítně zpátky, vole. Tak, a jdem se zkusit podívat třeba něco, tady, Dublin. Sunshine, Falcon, I'd like to know. Tak, OK, Helsinki, Dublin, 100... Ty ve tady fakt je úplný ovno. Jděte do háje. Tak, Amsterdam. Tam jsou... Ty vole, Amsterdam, Riad. To bych mohl na čtvrtek. New York, Amsterdam. Ty vole. Hele, vezmem to. Tak, když... Tak, Riad tam není. Nevadí. Zkusíme Helsinki. Co? Jak jste na tom? Helsinki Dillí. Na středu? Helsinki Dillí a Amsterdam Dillí Amsterdam. Ty vole, na středu. Jo, tak to by mohlo být. To by nemuselo být. Počkat, na úterý. Antananarivo, Singapur. Ty vole, to jako taky na úterý. Ty vole, to bude ale dlouhý jako prase, ty vole. Počkat, čtvrtek? Počkat, tohle je až na čtvrtek, tak to beru takhle, ty vole. Sice nevím. Riad, Antanava. Berem. A teď se jdu asi zastřelit nebo odprásknout, protože jsem idiot. Tak, Amsterdam, Riad, Antanava, Riad. Tak, počkat, Amsterdam, Riad. Riad, Antanava, Riad. Antananarivo, Rio, Dillí. A Dillí, Antananarivo. No ty pi... Hej, tak to nejsem úplně idiot. No tak to si píš, ty ve 200 tisíc, 100 tisíc, 300 tisíc. Ty vole, ještě tady něco vyplnit. Londýn, nejspíš Londýn, Amsterdam. Tak, zkusíme teda něco po Evropě. Na středu po Evropě něco. OK, tak, vezmeme TFU k tomu. Prostě něco, co vydělá hodně. Něco, co vydělá hodně a je na středu. Tak, Frankfurt, to bude ono. To bude ono. Jo, to přesně chci, ty vole. Jděte do prdele.
Tak, Helsinky ne, zkusíme Kyjev. Kyjev, Dublin. Že bych to zkusil. Dakar. Zkusíme jenom tohle. Jo, zkusíme tam dát tohle. A za chvilku... No, vidím. 17, 190 tisíc. Oslo. Oslo, takže na středu, pořád na středu, ale do prdele, pořád na středu. Oslo, máme Oslo, pobočku. Jo, máme pobočku Oslo. Oslo, Dublin, počkat, na středu. To není, tak, Reykjavík. Atény, na středu, 40 a čtvrtek, tyjo, Atény. Zkusíme teda tohle a Řím tam máme taky, že jo, na středu. Přesně tak. Řím, Amsterdam. Dakar, Řím, Dili, Řím. Řím, Kodaň. Na úterý, do prdele. Tyve, tohle tak jako není úplně, ale není to úplně marný, ale mohlo by to být lepší. Tak, pojď sem. Tak, a ještě z Říma na středu. Zkusíme zítra na nějakou Počkat, já jsem ještě nebyl v té kanceláři, ty vole, reklamní agentuře. Tak, dělej, kámo. Dělej, tak, pojď sem. A dáme tam televizní reklamu. Tak, pověz z jedný z mých linek, dáme tam taky televizní... Počkat, dáme tam všechno. Do prdele. Tak tam dáme taky reklamu a tady ještě. A dáme tam do kin. Tak. Super, díky, měj se, čus. A já končím, já odcházím, já jdu domů. Já jdu domů. Jdem to zkusit, jdem to risknout. Tyve, 700 tisíc, jo? 44 image, paráda. Paráda. Tak pojď, kámo. Tak pojď, to už zvládnem. Takže na zítra Oslo, Amsterdam. Ne, hovno. Řím, Amsterdam, jo, takže z Říma. Něco z Říma na zítra. Prostě něco z Říma na zítra. Jdeme. Jdeme najít něco z Říma na zítra a tady. Tak, do soboty, do Frankfurtu. Tyva, to by nebylo špatný. Ankara na středu, jenže i když ty vole. Tyva, tady není nic. Ale vezmeme tohle. Šoupnem to tam, já asi jako nějak moc ty vole tady nemám možnosti, že jo? Tak, tady vezmem teda, si piš, ty vole, Frankfurt, je tam Frankfurt? Že bych ještě vzal, počkat, jak to je v pohodě, že bych ještě vzal Frankfurt, ten tam je, jasný, tak, a Frankfurt Helsinki, na středu 90, nebo Frankfurt dřív na středu. No, zkusíme tohle, ne, dát tam ty Helsinki. Když tak, pokud ještě bude nějaká možnost, tak to tam šoupne, ty vole, Helsinki, Amsterdam, takže na středu Helsinki, jasný, šoupnem to úplně všechno, tak a možná bych zkusil do pondělí, Ankara, a Dakar, ty vole, to ne, Dili to ne, Řím to ne, počkat, do Helsinki, Ankara. Ne, nechám to bejt, já jdu domů. Počkat, nejdu domů, já musím ty vole aspoň nějakou, nebo že bych se na to vysral. Já se na to nemůžu vysrat. Já tam musím prostě něco šoupnout, takže jdeme na to, něco tam šoupnem. Tak, super, a dáme tam, jasný, do kin, a tady, dáme tam 50, a jedný z mých linek, tady jasný, a 2000, super, díky, další vyhozený prachy, ty vole, no nic, asi už neudělám, počkat, ještě něco se podívám, tak, ale tady to, já teda obecně teďkonc, týhletý hře budu mluvit. Na středu to je pozdě, teda to je na čtvrtek, New York, Londýn. Na středu, na čtvrtek.
Mám tam něco na čtvrtek, nebo nemám, ty vole? Já se musím podívat, protože na čtvrtek, ty jako za takovýhle prachy, ty vole, to by se mi hodně líbilo, ale já mám čtvrtek plnej, takže je dobře, že jsem to nevzal, ty vole. Dobře, že jsem to nevzal. Jdeme domů, mrda, ty vole, tak. Ty vole, nějak ty peníze ubejvají, ty vole, já mám 300 tisíc, to prčic, vole. 46. No nic, jak jsme na tom? Tady máme plno. Ty vole, 12, ty vole, no tak to zase jde dolů, ty vole, protože zase, ty vole, Sunshine, Honey Airlines, super, to mě nezajímá. Tak, jdem se teda, jak jsme na tom? Až na pátek z Antanava, co? Ty vole, tam musím dát na Antanavavariovo. Antananarivo, jo, jasný, tak, to si budu muset zapamatovat. Na pátek 450 tisíc, nebo 500. Čtvrtek, počkat, já to nedám na čtvrtek, že ne? Jasně, že ne, já potřebuju na pátek až, ty vole, takže tady není co řešit, ty vole. Dej tam Antananarivo. Tak, Singapur, jasný, poletíme do Singapuru. V pátek. Riad. Jako tady jsou dobrý, ty vole, ty ceny, 455, OK. Singapur, máme tam Singapur, ty vole, to sypi, že tam je Singapur, moment, ale já bych se mohl nejdřív podívat, jak dlouho to vyjde, ten let. I když ještě pořád máme možnost na pátek ze Singapuru. Tak pojď, dáme tam nějaký prachy. Teda prachy, toto melu, vole. Falcon. I'd like to know. OK, Singapur na sobotu. Manila. Ty vole, na sobotu 140. Hej, ty vole, čekal jsem teda mnohem víc, ty vole. Počkat, sobota. 140, počkat. Manila, Hongkong. Ty vole, že bych to dal na pátek do Hongkongu. Hongkong. Zkusíme pak na sobotu něco z Hongkongu. Kde pak je ten Hongkong? Tady Hongkong na sobotu, to už ne. Tady Bangkok. Pátek, sobota. Manila 50. Ty vole, to je v pytli. Tak, zkusíme takhle. Bangkok. Máme tady Bangkok, novina. Ale to je nějaký nový. Tak, na sobotu. Čtvrtek, ty vole, to mě štve. Na sobotu, to už asi bude pozdě. No, uvidíme. Uvidíme, necháme to tam, šoupneme to tam. Jo, to bude ono. To bude ono. 40 tisíc, ty vole. 40 tisíc, 30 tisíc, Bangkok. OK, jdeme. Ty vole, mám tam dát něco? Ale jo, dáme tam nějakou reklamu. Nějakou reklamičku tam dáme. Je potřeba ta reklama. Tak. Moment, já teda tady něco zkusím. Počkat, takže 200, počkat, kolik bych mohl dostat? 200 tisíc, 250, nějakých 300, nějakých 300 tisíc bych mohl dostat, plus 100 tisíc, to znamená 400, 550, to znamená 550, to znamená, že bych měl nějakých 900. No, uvidíme, vždyž tak. Máme to uložený, já nevím, pár dní zpátky, takže dáme tam reklamu. Jasný, tady dáme, ty vole, rozhlas. A ještě teda tam dáme, ne, kina a rozhlas, tak. A zkusíme tady a letáky. Takhle. Leták. Počkat, to jsem tam. Not bad. Out of thousands. Super, tyva, super. Tak, 10, tyva, to už tam nedám, jo? Tak, ještě jednou leták. Proč tam dávám další letáky, ty vole? Okay. Tak, 8, ne. A to je asi všechno. To je asi všechno. Aspoň ty 3,5 si nechám k dobru, kdyby se něco posralo. Jakože se posere. No nic, jdem to zkusit. 47. Paráda. Tak.
Jak jsme na tom? Tady nic asi, já tady asi nic řešit nebudu. Zkusíme jít rovnou. Ne, to nejde. Já tam musím něco šoupnout. Já tam prostě do té reklamy musím něco šoupnout, ať to stojí, co to stojí. 370, no super, takže dáme tam zase reklamu. Ačka, takhle, šup. Nice. Tak, tady. You've come just some. A co bude? 290. Reklamní šoty v rozhlase. Pověst svých aerolíní. Tak, 50. Dáme tam rozhlas, jasný. A nějakou linku. Tak, 30, 22. Dáme tam všechno do rozhlasu. Tak, teď teda dáme ještě letáčky. Tady dáme další letáčky. A tady dáme... Kolik tam je? 8, kurva. No tak tam dáme taky letáčky. Tak, díky. Díky. Tak a jdeme na to. Ačka, takhle. Dobrý, to nic, jdeme domů. Uvidíme, jak jsme na tom. Pojď. 48%, ty vole, do píči. Ještě 2%, ty vole, ty tam teďko dám. Teďko je tam dám. Jak jsem na tom s letem? Já potřebuji něco z Bangkoku na zítra, ty vole, protože prašulky, ty vole, docházej. Počkat, jak to tady je, 350, 40 a nějakých 28. OK, takže z Bangkoku, nebo... Tak, Bangkok, dělej, šup. Na neděli, to je pozdě, já to potřebuji na zítra, kurva. Hej, to si ty vole, to je prdeli, oni tam nemají jedin... Hej, vy jste normální idioti. Proč tam nemáte, ty vole, něco... Do prdele. Tak to je super. Tak to je fakt super, ty vole. Tak to je super. Ačkat. Hej, ty vole, kdybyste aspoň měli nějak, ty vole, využitej ten let, ty vole. Kdybyste aspoň měli, ty vole... Ačkat, to je blbost. Moment. Ale to je blbost, Bangkok, tak. Hongkong, ty vole, tady je přelet, ty vole, to jako by nebylo úplně špatný. Tu Manilu to víš, jo, ty vole, ale jako na neděli, že to bude až, ty vole, to jsem fakt nečekal. Tak, kde to tam dáme? Malé Melbourne, ty vole, z Austrálie. Falcon. I'd like to know. Zkusíme, no, Singapur. Počkat, ty vole, ten Singapur na sobotu, ty vole, 175, počkat, 400. Perth, ten napitel, Melbourne. Melbourne, Singapur. Manila, Melbourne. Počkat, ty vole, co to je za pí... Počkat, Singapur... Hej, takhle. Tak, počkat. Singapur, Melbourne. Na, to by šlo. I když 170 není 430, jenže to je mi na pytel, vole. Za prvý to je na neděli, vole. Tak, sobotu. Melbourne, Singapur. 800 tisíc. Bych mohl vzít, ty vole. Manila, Melbourne. A nebo Singapur, Melbourne. Ale vezmem Manilu, Melbourne a Melbourne. Jasný, vezmem ty, jo, je to na sobotu. Berem. Tak, to bude prachu, to bude peněz, ty vole. Tak, pojď. Manila, Melbourne, jasný, šoupni to tam. 22 450, ty vole, výdělek. Co chci? 700 výdělek, ty kráso. Tak, pojď. I když já tam mám 3 dny, ty vole, bez reklamy, kurva. Já tam budu mít 3 dny bez reklamy, ty vole. Tak, 800, super, to jsem přesně potřeboval, to jsem přesně chtěl. To tady vypadá zase nějaký, ty vole, zase nějaký letáčky, dobrý. Tak, pojď. Tak pojď, šoupnem tam to, co půjde, takže hele, kámo, dej tam reklamu, jasný, do televize, do kina mě dej, ty vole, to si piš, pověst linek, to dáme do televize, jasný, tak a teďko tady dáme ještě rozhlas a tady dáme to, co půjde, tak kolik tam máme, 300, takže rozhlas. Tady. Bůra. Dáme to tady za bůra.
Tak, jedné z mých linek, jasný. A do novin. Do novin. Tak, super. A ještě tady. Za 10, no nic, tak. Hele, bůra si necháme. Not bad. Out of thousands. Nice to talk. Super! Já myslím, že to máme. Už je to naše. No tak pojď. Pojď na 50. Pojď na těch 50, ty vole. Pojď. Hej, to si děláš, prdel. Tak kolik kurva do prdele mám mít, ty vole, ty image do prdele. Hej, já se poseru z tohohle, ty vole. Kolik tam mám dát ty image, ty vole? Jako 75 nebo co do pí... Hej, ty vole, neserte mi! Ale mrdat, pojď sem zpátky, pojď, vole, kámo. Počkat, ne, já to udělám jinak. Proč jdeš dolů, ty vole, když jsem tě... To je jedno, pojď sem, moment. Takže, máme 50%, ty vole, já jsem čekal. Čekal jsem fakt, ty vole, že 50% bude dostatečný, ty vole. Ale, takže, uděláme to takhle. Uložit hru. Já vím, že to ukládám po druhý, ale... Takhle, 10 tis... No ty pi... To si děláte prdel, ty vole, No tak tady bude v pohodě. Ze Singapuru, super. Takže to, zatím to ukládat nebudu. Nebo takhle, já to tady ukončím, protože už máme hodinku. Ty vole, přes hodinku zase do píči, ty vole. Když já se do tohohle vžiju takovým způsobem, že prostě nemůžu přestat. Jo, ale to nevadí. Počkat, já něco zkusím. Já 50, 40, dobrý, 40, 40 a 39. Já vůbec nevím, ty vole, co, nebo kolik, ty vole, ty image mám mít, ty vole. To tady budu blbnout jako píča, ty vole, ještě další tisíc let, vole. Ty kreténe, ty vole, ty tam chci. Ne, nechci, vole, tady se podíváme zatím na lety. Jak to vypadá? Vytížení 32%. Hej, to jsem, ty vole, neudělal ani hovno. Ale nechoď tam, ty blbečku. Tak. Tak, pobočka Sydney. Řím, Sydney. No, tak jako dobrý pobočky. Yes, what can I... Tak. Nemáme dostatek prostoru. Počkat. Takže. What did you say we should do? I want you to create a good reputation for your company. Both quality and quantity must be correct. It's not enough when many people know you. Hej, ale do prdele, ty mi nedáš konkrétní číslo, ty kreténe, ty vole. Tam běž do píči, ty kundo, vole. Já potřebuji, ty vole, kolik mám mít asi ty image, vole. Prdele. Nemám náhodou, počkat, ty vole, to tady vypadá. Hej. Hej, oni mají nějaký, ty vole, nebo... Počkat, tak to tady je. Všechny trasy... Trasy k pronajmutí a pronajaté trasy. Aha. To zatím na to seru, vole, protože tady prostě nemám dostatečný základ image, ty vole. Takhle, jak jsem řekl, já to ukládat nebudu. Nejspíš možná... Počkat! Co když tam musí být to vyhaslý uhlí? Jdem se na to kouknout, ale teďkon, ty vole, já vůbec nevím, co mám dělat. Hej, kámo. No, tak jdi do říti, ty parchante. Ty vole, tady prostě nemám konkrétní číslo, ty vole. Prdele, ty vole. No nic, já to tady ukončím a budem pokračovat zase příště, protože... Já si nejspíš budu muset vydělat těch 60 milionů, abych ty vole... A nebo, počkat, jak to tady má být? Počkat, OK, no tak máme... Nevadí. Jak říkám, já to tady ukončím, protože jako za prvý už máme hodinku, já bych to nerad zase protahoval, protože tohle není asi tak záživný jako jiný hry, ale já nechci... Počkat, jak to tady můžeme vylepšit? No, nemůžeme vylepšit, protože mám jenom ty vole hovno. No, nevadí. Jak říkám, já to tady končím, začneme teda s 10 000 v sobotu, zase v příští epizodě. A fakt jsem zvědavej, kouknu se asi na to žhavý uhlí, co mám dělat, nebo jak můžu provést nějakou sabotáž, protože ty fakt mi nasrali s tím výbuchem kanceláře, vole, kreténi zasraný. Jaký píčus, ty vole, tady
mi dá bombu do kanceláře, ty, to ne, vole, to prostě ne. Ale, no nic, uvidíme teda, jak to půjde a vlítneme na to zase příště. A nebo ještě něco zkusíme, i když já to tady neudělám. Nevadí, když tak máme to uloženo, já tady nic nezměním, že jo, takže, hned mám milionek, ty vole. No, ale prostě nevím. Nevím, jak tady... Počkat, zkusím to. Tak to, že jsem prodal zase, nebo prosral ty 51, ty vole. Zaměstnanci 75. Hej, ty vole, já nemám spokojený zaměstnance, ty vole. To není dobrý. To není dobrý. Počkat, tady, pojď sem. Prděle, to není dobrý, ty vole. To není dobrý, já potřebuju... Mr. Haggard. Tak. Increase the salary. Sure, okay. Ne, díky, nechci. Tak, zkusíme takhle. Domů, jasný. Tak, OK. 91. Super, takhle to funguje. Tak. Tak, máme to uložený, já teda tady zkusím párkrát jenom takhle jít domů, protože ono to vypadá, že se to zvětšuje, což je dobrý. Což je hodně dobrý. Počkat, ale to je fuk. Takže zkusíme to ještě párkrát. Já teda, jak říkám, tady to je jenom takovej pokus. 54, zkusíme. Tyhle ještě, no, uvidíme. Jasný, běž domů. No tak, jestli to bude tyhle na 75%, tyhle, tak jsem v prdeli, vole. Tak to tady fakt budu ještě tyhle tisíc let, tyhle, než to se tam dostanu, ty vole. 55, pořád nic, tak nic, jak říkám, budeme zase pokračovat příště, zkusím to teda asi těch 60 tisíc, nebo 60 tisíc, těch 60 milionů čekat, než vydělám, nemá cenu, nemá to cenu prostě, jo, takže prostě budu postupně zvyšovat ty procenta, zkusím teda, jestli to je na 75%, nebo jestli to má být 100%, vole, tak to se poseru, ale zvládli jsme toho docela dost dneska, takže myslím si, že to bude dobrý. Co se týče tohohle, tak chtěl bych teda, tohle máme do konce takhle, ty vole. To znamená 500, 800, to ne, to určitě ne. Tak, tady máte takhle rohlíček, tak já teda se podívám ještě semhle, co bych potom mohl vylepšit. 700 tisíc. Osvětlení. Taky nemám ty 2 miliony. Super. No nic. V každém případě budeme pokračovat zase příště. A budeme pokračovat v nastalém trendu zvyšování imidže do té doby, než tenhle ten podělaný úkol nesplní. Takže díky, že jste se podívali. Doufám, že jste si epizodu užili. Pokud jo, uděláme dost palec nahoru, odběr, komentář. Ale největší rozmám z toho, že se díváte. Takže díky, mějte se a u další epizody servus.